jsme přitom. Družstvo domů dětí a mládeže Vratimov se minulých dnech zúčastnilo mistrovství České republiky v deskových hrách a skládání pucle, které se konalo v době dětí a mládeže Praha 2. Náš tým si totiž vydobil druhým místem v krajském moravskoslezském kole, které se konalo ve Frýdku místku, postup do kola celostátního. Můžu se vás zeptat, jaká je vaše nejoblíbenější desková hra? Já mám tak asi doma 60 deskových her a z toho 10 možná je mých nejoblíbenějších, takže záleží na tom zrovna, jakou mám náladu, tak sáhnu po nějaké hře, takže říct nejoblíbenější to jde těžko. Jeden host zadá za takových dalších 10, protože když se vám poštěstí setkat se s Michaelem Jacksonem, že? Komu se líbí jeho zpěv, jeho tanec. Pořádám takovéto dětské tiskové konference každý měsíc, už je to taková 30. dětská konference. Tentokrát dnešní se jmenuje Dvojníci slavných. Jsem moc rád, že jsem tady přijel, přišlo mi to moc zajímavé, vlastně dát nějaké rady prostě budoucím novinářům. Já jsem prostě Ostravák, takže tady prostě určitě jako vždycky vystupuji rád, samozřejmě i v celé České republice, jo, nedělám prostě rozdíl nějakému, jako v obecenstvu. Dovolte, abychom se vám představili. Jsme reportéři 5. tříd ze základní školy Datinská z Vratimova. A chcete vědět, kde jsme a co tady budeme dělat? Přijeli jsme na zahájení ostravské bamberiády a naším úkolem je v rámci lekce mediální výchovy popsat, co se tady všude děje. Byli jsme pro ten účel dobře vybaveni díky Centru dětské komunikace Vratimov. Měli jsme smůlu. Letošní bamberiádě první den opravdu nepřálo počasí. Louka v Bělském lese byla pěkně rozmáčená, ale i tak se nám povedlo obejít většinu stánku. O svých zážitcích jsme potom napsali do naší Bambi News. Je to celorepubliková akce, která má 12. ročník. Jejím pořadatelem je Česká rada dětí a mládeže. Koná se ve všech krajích České republiky v 17 městech. Střídáme místa, kde se bamberiáda koná. Bývá to v zajímavých místech, kde můžeme něco nabídnout dětem. Někde jsme byli v Domě kultury, ve středisku volného času. V loňském roce jsme byli v zoo, střídáme městské čtvrti. Ostrava je vůbec známá tím, že je zelené město, že má hodně parků. Přijeli jsme zde do České Lípy na základní školu, kde se pořádá 3. ročník soutěže Mladý mediální moderátor. Jsou tady, aby nás mohli nejen kritizovat, ale také hodnotit a chválit. Jako váš jazyk vlastně. Já jsem jenom opravdu úplně vybou v přímém přenosu. Pokud si to řeknete a připravili nebudete, tak vám to splatně. Určitě tady spatříte Marcelu Augustovou, která si vzala takový patronát nad tím naším mediálním moderátorem. Já vám vzkazuju jednu věc, jestli máte chuť dělat žurnalistiku, tak se ničeho nebojte, vrhněte se do toho, protože informace jsou to, co dneska hýbe světem, ale je potřeba zacházet s nima velmi obezřetně a vrcholně spravedlivě. Já samozřejmě vás považuji víceméně za své kolegy, čili za lidi, kteří možná budou jednou moderovat nebo budou jednou mluvit k mnoha lidem, anebo třeba k málo lidem, ale pořád vás považuji za kolegy, kteří budou používat svoji vlastní řeč v nějakém veřejném vystupování, tak já vám samozřejmě chci přát, abyste byli dobrý, abyste byli lepší než my, ta starší generace, abyste uměli promluvit, kdykoliv se to od vás bude očekávat. No a ti nejlepší z vás, aby vystřídali nás, staré paradály, na tom moderátorském nebo mediálním. Ahoj, zdravím Centrum dětské komunikace ve Vratimově. Doufám, že se vám tady na té dnešní akci líbilo, že jste se tady bavili stejně jako my porotci a doufám, že to berete tak, že jsme byli spravedliví. Ahoj, zdraví vás Martin Kočárek. Dne 29. května se členové Centra dětské komunikace šli podívat na městský stadion Ostrava Vítkovice den před zahájením 50. ročníku Zlaté tretry. Tak já vám představím vašeho dnešního průvodce. Dobrý den. Po celém stadionu nás doprovázel český olympionik a světový rekordman oštěpař Jan Železný a jeho dcera Kateřina. Při této prohlídce jsme zahlédli i trénující sportovce. Dále jsme si prohlédli i místo, kde novináři zpovídají sportovce po závodech a kde je tribuna pro VIP a sponzory.
Zjistili jsme, že slavní sportovci se na Zlatou Tretru rádi vrací, protože si Ostravu oblíbili a mají tu veškerý komfort. A na závěr jsme šli do tiskače. Tam nám pan Železný pověděl, jak celá tisková konference probíhá. Pak jsme ještě pokládali otázky a dozvěděli jsme se například, že současně trénuje Báru Špotákovou, Petra Friedricha a 3 další svěřence. V průběhu celého pobytu v areálu stadionu jsme se o panu Železném a Zlaté Tetře dozvěděli spoustu důležitých a zajímavých informací. Z Ostravy za Centrum dětské komunikace Vratimov Wendy Vajtrová.